Tento indický festival Dváraka je v podstatě plnohodnotným kulturním vyžitím. Na člověka okamžitě dýchne ta staroindická kultura. Ocitne se ve světě, kde každý krok je tancem a každé slovo je písní. Ocitne se ve městě Dváraka. Lidé se nás ptají, co to Dváraka je. Dváraka je město, které před 5000 lety bylo nejbohatším městem plném paláců, jezer, zahrad, fontán a lidé byli naprosto spokojeni. Všichni obyvatelé Dváraky milovali svoji královnu Rukmini a krále Dvárakadíšu Krišnu. Naším cílem je podělit se o život s touto védskou kulturou během jednoho dne ve všech oblastech a ohledech. Hudebníci, kteří hrají na tomto festivalu, mají se svou profesí zkušenost více než 20 let. Tanečnice, které tančí ten tanec Bharatnatyam, ten krásný chrámový tanec, tak jsou studentky Rasa Bihari Devi, učitelky z Prahy, která tento tanec studovala dlouhou dobu v Indii. Nezapomínáme taky na několik slov o slávě dávné Indie a její moudrosti, která zahrnuje i tu hmotnou stránku, i tu transcendentální nadčasovou stránku poznání. Je tady také spousta dalších atrakcí a workshopů. Nejoblíbenější je kurz vaření indických jídel, kde je vidět přesná příprava a nakonec i možnost ochutnávky. Mezi další oblíbené je malování krásných vzorů na tělo henou, nebo možnost se toto umění také naučit od našich malířek. Návštěvníci si také oblíbili oblékání sárí s fotkou sárí do ruky. Nechybí tradiční jídlo, pití, butik s indickým zbožím, stánky s čerstvou zeleninou, utrhnutou přímo z polí farmářů. Pro děti všech věkových skupin máme celé oddělení, včetně stanů s hrami, soutěžemi, malováním na obličej, velkým skákacím hradem a tak dále a tak dále. Takže co chystáme na rok 2016? Tak prozradíme, že tento rok pro vás přivezeme indické velbloudy. Bude možnost svést se na indických velbloudech jak pro děti, tak pro dospělé. Další věcí, kterou chystáme v roce 2016 na festivalu Dváraka, je pro muže, chlapy, tatínky, ale i syny. A to je střelba z luku nebo z lukostřílu. Tato atrakce se nazývá Pomoc princi Rámovi zachránit princeznu Sítu. Od dávné Indie se dá naučit o životě plném vyrovnanosti, vnitřního klidu, spokojenosti, radosti a kultury. A o to všechno se chceme podělit se všemi, kdo chtějí zažít něco neobvyklého
a zároveň poučného. Tento festival je dělán pro lidi, je dělán lidmi. Je dělán tak, aby si každý něco odnesl. Protože z dávné indické kultury a všeobecně ze starobylých kultur je vždycky co se poučit. Takže zveme všechny, kdo tam chtějí s náma být na festivalu Dváraka v sobotu 18. června 2016 na nádvoří zámku v Rosicích u Brna. Prosím, nenechte si to ujít.